Ty pohárové utkání, kterých jsem zažil, bylo mnoho, ať se jednalo pohár UEFA nebo pohár mistrů Evropské zemi, kde jsme prakticky hráli třikrát ten pohár mistrů Evropské zemi. A pamatuju ten poslední ročník, kdy los nám dost přál, tak jsme dostali Maďary, Ferencváros, který jsme si poradili. A po tom utkání jsme byli dost napjatí, co nám jako vylosují za soupeře. No a vylosovali nám Červenou hvězdu Bělehrad, kde bylo vždycky zážitkem proti Jugoslávcům hrát, a když ještě jsme se doslechli, že tam je obrovská kapacita jako divácká, že mají jeden z nejkrásnějších stadionů. Doma jsme vyhráli 3-1, vím, že jsem dával branku v 88. minutě a jeli jsme tam s nadějí teda, že postoupíme. Ale stala se nám tam nemilá věc, že já jsem nikdy tomu nechtěl věřit, ale něco nám určitě museli namíchat, protože my jsme všichni měli zažívací potíže. Já jsem tomu nechtěl věřit, že by nám něco mohli namíchat do obědu, něco dát, že by to ovlivnilo to utkání, ale každý jsme se potili, byli jsme rádi, že jsme to utkání dohráli. Prohráli jsme tam 3-0 a vypadli jsme. Teda jako byl to jak pro mě, i když já už jsem odehrál některé utkání za národňák a za to, že těch diváků jsem zažil víc, ale to tam byl plný dům a vím, že ta návštěvnost pohybovala okolo 80 tisíc. My jsme byli dost jako zkušení, jako dost to, ale ono, když vám tam začne těch 80 tisíc trošku pozbuzovat a to, tak je to, ale já jsem zase byl takový, že mě to spíš vyhecovalo, než mě to mělo srazit do kolen, že na některý hráče to mohlo působit, že, ale říkám, nebyli jsme svoji. Na některých to mohlo zanechat. Jo, když na vás hukne 80 tisíc, tak je to. Ale já už jsem byl na to tak zvyklý. Na bazalech chodilo jich 33. To si pamatuju. No, a byl to hukot. Já si myslím, si nepamatuju, že bychom měli moc nějakou velkou šanci na branku. Že nás převálcovali. Tam.